Dobrý den. Jsou tu těšínské minuty s datem premiéry 25. dubna 2017 a já vás u nich vítám. V pondělí se sešli na svém pravidelném zasedání zastupitelé města. Na programu měli mimo jiné i dotace pro neziskové organizace. Více nám poví starosta města. Část velkých dotací schválili zastupitelé už v rámci rozpočtu pro tento rok. Nyní přišly na řadu organizace a spolky, žádající v rámci grantového programu o příspěvky na akce a projekty. V oblasti kultury pro letošní rok bylo vyčleněno 500 tisíc korun, pro sociální oblast 60 tisíc korun a pro sport také 500 000 korun. Mezi ty největší příjemce v sociální oblasti patří Slezská diakonie a Charita Český Těšín, ale ti už dostali a měli schválené peníze dříve, tak jako i ve sportu ti velcí příjemci, to znamená v Těšíně je to Slavoj, který dostává cirka 1,5 milionu a fotbalový klub ve výši 1 200 000 korun už také mají schváleno předtím. V tomto zastupitelstvu také byla schválena dotace pro AV, pracovně můžeme říct Střeb ve Svibici, nízkoprahové zařízení, které mohou využívat děti, které v těch odpoledních třeba hodinách nemají co dělat, a tady jim byla schválena částka přes 300 tisíc korun. Je to dlouhodobá činnost, která ve Svibici je už hodně let, a s tím svým záměrem a cílovou skupinou si myslím se právě vešla na takovéto sídliště, kde bydlí velké množství mladých rodin s velkým množství dětí, které právě využívají takovéto nízkoprahové, jednoduše přístupné zařízení a můžou tam najít to, jak trávit volný čas v odpoledních hodinách, a právě nabídka Střepu a Večka tím pádem nachází své klienty ve Svibici. Poměrně velký příspěvek schválili zastupitelé Trianonu. A to na dvě aktivity. Jedna je volnočasová práce s mládeží, právě směřovaná k těm technickým věcem, kde dlouhodobě v našem regionu to technické vzdělávání a technická zájmová činnost je trošku, nechci říct, na boční koleji, a hlavně děti mají zájem o přírodovědu podobně, takže návrat k technice, to znamená podpora Trianonu cirka ve výši 150 tisíc korun, a na druhou aktivitu, která dosahuje cirka 400 tisíc korun na podporu právě takového toho sociálního podnikání, recyklace, s kterou Trianon a zaměstnanci mají asi v městě Český Těšín největší zkušenosti. Majáles. Studentský svátek plný hudby, radosti a oslav vypukl v pátek 21. dubna na náměstí ČSA. Ani letos nenechali mladí organizátoři nic náhodě a připravili pro návštěvníky bohatý program. Letošní ročník těšínského Majálesu byl jubilejní, desátý. Nemohly tak chybět novinky a mírné změny. Tou největší bylo jistě téma hippies, s jehož přípravou si studenti dali opravdu záležet. Jelikož to děláme v většině studenti, tak je to velmi náročné. Většina z nás se teda potýká s organizací poprvé, obzvlášť takhle velkou organizací. Samozřejmě nám s tím pomáhají kantoři, takže jsme pod dohledem. A pro chyby moc není prostor. Je to náročné, ale všichni nás to baví, děláme to s radostí. I když to původně vypadalo, že nám bude na Majále sněžit, tak nám přálo štěstí a dneska nám svítí sluníčko. Je někdo, kdo si to taky přál tak strašně moc jako mi, aby bylo dneska hezky? Jo! Naprostou novinkou pak byla originální hymna Majálesu, kterou složili sami studenti. Nesměly však chybět ani věci naprosto tradiční. I letos studentský průvod vedli král s královnou Majálesu, byť tentokrát v trochu modifikované hippies podobě. Klasicky bylo známo, že krále a královnu veze košár s koňmi. Jelikož je to teda hippies, tak jsme se rozhodli pro nějakou změnu. Pojedou veteránem, pojedou BMW a bude ho řídit sám pan Janošek. Mimochodem tím BMW jel dokonce pan Usain Bolt. Přestože je studentů maturitních ročníků na středních školách v Českém Těšíně mnoho, vybrat správného krále a královnu nebylo zase tak složité.
takových těch osobností ročníků nebývá mnoho. Takže jsou takové ty šipky přímo, které ukazují na krále a královnu, někdy jich je víc, někdy míň. Letos volby byly jasné i z důvodu toho, že tématem je hippies. Zvolena byla Petra Fúriková jako královna i z důvodu toho, že má dredy, je taková eterická. Oba protagonisté se své role zhostili s vervou. Baví mě to, užívám si to a jsem rád, že vyšlo počasí, jakoby na peace, na lásku, mír. Jsme rádi, že to vyšlo zrovna na nás, vážíme si toho a těšíme se z toho, jak to tady je, že přišli lidé, i když nemělo být zrovna příznivé počasí a je to fajn, doufáme, že si to ještě užijeme. Nezapomněli ani na úkol nejdůležitější, převzít jednodenní vládu a symbolický klíč od města s rukou starosty. Čili prsty, palce pro vás. Zvládněte to. Český Těšín od staletí je městem, kde přijíždělo velké množství studentů právě na základní střední školy. Tím jsme výjimeční a to, že mají studenti před maturitou, čeká je těžké období, možná takový první zlomový moment v životě, kdy musí ze sebe dát opravdu všechno. Stojí za to právě takovýmto lidem předat ten symbolický klíč od města, aby přišli na jiné myšlenky, aby si to užili. Další letošní novinkou bylo také to, že se Majáles stal hate-free festivalem. Své umění zde tak ukázali i klienti Slezské diakonie. Zábava na náměstí ČSA pokračovala až do odpoledních hodin. Ani letos na náměstí nechyběl turnaj ve florbalu, objevil se zde také odpočinkový koutek, nechyběla tradiční soutěž masek ani kulturní program, který si připravili sami studenti z jednotlivých českotěšínských škol. Česká společnost ornitologická pořádá jarní vítání ptačího zpěvu. Bude už tuto neděli 30. dubna. Více se dozvíte od jednoho z organizátorů, Daniela Křenka. Rád bych pozval všechny přátelé a milovníky přírody na vítání ptačího zpěvu, které už po několikáté děláme v Českém Těšíně a v Jablunkově v sanatoriu. Cílem je ukázat lidem, co zpívá kolem jejich domu. V tom Českém Těšíně bude sraz poslední dubnovou neděli v 8 hodin na konci ulice Nové Továrny, jak je most přes Ropičanku, a bude to krátká vycházka kolem rybníčku a řeky Olše. Většinou tam uvidíme nějakých zhruba 40 druhů ptáků. Pokud bude příznivé počasí, bude i ukázka odchytu a kroužkování ptáků a samozřejmě účastníci si budou moct odnést nějaké propagační materiály. Akce je vhodná i pro maminky s dětmi, protože se jedná o nenáročnou trasu a předpokládáme ukončení během dopoledních hodin. 1. května bude akce v sanatoriu v Jablunkově. Opět se jedná o krátkou, poměrně příjemnou trasu sanatorským parkem, kde opět bude ukázka odchytu kroužkování ptáků. Budeme tam ukazovat i ptačí budky a uvidíme i zajímavé geologické výchozy na řece Lomňance, takže zase to bude trošku jiné, budou tam spíše lesní druhy ptáků a jiné zajímavosti. V Jablunkově je sraz v 8 hodin u brány sanatoria a ukončení předpokládáme zase kolem té 11-12 hodiny. V neděli 23. dubna byl už 9. ročník oblíbené česko-polské sportovní akce Fortuna běh. Účastníky neodradilo ani nepříznivé aprílové počasí. Nejmladší kategorie běhaly za krupobytí a naopak dospělým většinu závodu svítilo slunce. Je už tradicí, že na začátku dne u kulturního a společenského střediska Střelnice hraje místní jazzová kapela Silesia Dixie Band, která tak symbolicky svolává diváky a zájemce z širokého okolí. Mládežnické kategorie se stejně jako v předchozích letech běžely na 2 kilometry, tedy takové jedno kolečko mezi mosty podél břehu řeky Olše. Chladné a téměř zimní nedělní počasí potrápilo nejvíce právě ty nejmenší. Jsem zaskočený ilostí lidí startujících. Počasí zle, ale wzrosła nam jeszcze w stosunku do roku ubiegłego ilość uczestników i zawodników. Myślę, że dla i czeskiego Cieszyna, i naszego Cieszyna jako współorganizatorów
jest to olbrzymi sukces, że impreza cały czas ma coraz więcej zwolenników, coraz większą popularnością się cieszy. W mládežnických kategoriích se českým zástupcům příliš nedařilo. Jediná, která se na stupních vítězů objevila, byla Karolína Sasinová z prvního běžeckého z Jablunkova. Ta se zúčastnila Fortuna běhu už po čtvrté. Dneska se mi neběželo úplně moc dobře, ale jinak jsem s výsledkem spokojena. Bylo to celkem hodně přepalené, holky běžely rychle ze začátku, ale pak už to bylo lepší, takže myslím, že se to i povedlo. Než jsi tady poprvé, tak co máš ráda tady na tomhle běhu? Kdyby se mi to okolí kolem té vody, je to vlastně pěkný běh a celkově tady jezdím ráda na ty závody. Na pořádání a organizaci Fortuna běhu se podílí nejen oba Těšíny a polský Mosir, ale za českou stranu také správa účelových zařízení Český Těšín. Letos už probíhá devátý ročník, je vidět, že je to de facto jedna z největších sportovních společných českopolských akcí, kterou se podaří udělat na hranici. Je sice komplikovaná díky tomu, že běžci břehají z jedné strany na druhou řeky Olše, překračují hranici, ale jak je vidět, daří se to. My máme vlastně tu část na české straně celou, dále pak se podílíme tím, že finančně se podílíme na různých darech, sami zhaníme nějaké věci pro jako odměny, hlavně pro tu mládežnickou závodní část. Hlavní závod je dlouhý 10 kilometrů, ve kterém ženy i muži běží stejnou trasu. Kromě amatérských běžců se ho účastní také profesionální závodníci z jiných zemí, jako je Kenya nebo Ukrajina. Na místa tým vystartoval 9. Přiglosilo się ponad 1480, natomiast wystartowało ponad 1300, co jest nowym rekordem tej imprezy. Trasa jak zwykle na brzeże Miru w czeskim Cieszynie, po naszej stronie aleją Łyska. Myślę, że trasa jest na tyle sympatyczna i już się wpisała w tą rzeczywistość sportową zawodników, że ją bardzo wszyscy chwalą. Již druhým rokem se mohli zájemci zúčastnit závodu s vodičem. Ti byli viditelně označení a udávali tempo 4 minuty za 1 kilometr, 5 minut a 6. To umožnilo méně zkušeným doběhnout do cíle s nejlepším výkonem. Byla to novinka, protože dla tych, którzy chcą najlepszy wynik osiągnąć, bardzo ważnym elementem jest to, żeby widzieli, na jakie tempo mają biec. Zatem wychodząc naprzeciw tym koniecznym dla biegaczy sytuacjom, puściliśmy tych placemakerów do tego. A to była skupina czeska, biegacka skupina z czeskiego Cieszyna. W głównym závodě żen była podle očekávání nejlepší Kenianka. Na čelní místa se nepodařilo prodrat žádné české zástupkyni. Naopak Polkám se vedlo mnohem lépe. My jesteśmy po raz drugi na tym biegu, więc jesteśmy bardzo zadowoleni, podobało nam się i poprawiliśmy swoje czasy z zeszłego roku, więc jesteśmy zadowoleni. Ja zrobiłam 40 minut i 30 sekund. Więc 20 sekund szybciej niż w zeszłym roku. W zeszłym roku było zimniej, więc tego się obawialiśmy, że w tym roku było podobnie, ale w połowie biegu wyszło słońce, więc pogoda dopisała. Jak na bieganie, to jest idealna temperatura. Mogło być lepszy czas, ale jestem zadowolona. Akurat na podium jestem druga w kategorii K50. Fajnie się mi tu biega na Fortunie. Drugi raz dopiero biegłam tutaj. To jest z córką i synem bierzemy udział. Taką rodzinny bieg mamy, nie? Tak we trójkę zawsze sobie organizujemy taki bieg i uczęszczamy do niej. Mezi muži už měli Češi lepší zastoupení. Nejlepším naším běžcem se stal Matouš Vrzala z Ostravy, který doběhl na skvělém pátém místě za Keňany a Ukrajinci. Moc jsem se ho užil, protože prvních 5 kilometrů jsme běželi ve skupince, zpočátku i s Keňankou nejlepší, ale ona pak přece jenom to bylo ani rychle, jak jsme ji pak utekli a druhých 5 kilometrů už bylo těžký, jsem se snažil utéct té skupince, takže to už byla to dřina, ale běžel jsem jim dobře dneska. Dobře. Mně se líbí, že je tu hodně dobrých běžců, že se dá na dobré časy s někým běžet a taky, že to po rovině, že mám rád rovinaté tratě, v kopcích nejsem tak dobrý, tak to mi vyhovuje. Také u této akce platí, není důležité vyhrát, ale zúčastnit se. I přes špatné extrémní počasí byli běžci se svými výkony spokojeni a nebylo výjimkou, že padaly osobní rekordy. Je to výborný, počasí se mi líbilo, protože byla větší zima, tak přispívalo to kondici každopádně. Jaké bylo tempo? Tempo osobní rekord, 46 minut a 24 sekund, tak nějak. Po kolikáte už jste na Fortuně? Právě, že to je po páté po sobě, takže chci pokračovat každopádně a každý rok tady přijít zase. Je to super, jsem Těšiňák, takže mě to, hlavně se líbí ta atmosféra. Počasí mohlo být lepší a na to běhání to je fajn, když je zima. Jinak můžu to hodnotit jenom podle svého výsledku a ten byl dobrý. Takže já jsem spokojený, běželo se dobře. Jaké bylo tempo pro vás? To já úplně neměřím, já to běžím tak na pocity, ale čas jsem měl dobrý 45 minut, takže já jsem spokojený. Mám co zlepšovat,
ale ještě snad budou nějaké další ročníky. Pogoda wydawała się, że będzie niebezpieczna, ale w sumie było fajnie. Rano jeszcze śnieg padał. Biegacie prawidelnie, każdy rok, tak gdybyście zhodnotil ty jednotlivé fortuny? Dla mnie ta była najlepsza, bo najszybsza. Co roku poprawiam się, w tym roku poprawiłem się o minutę, czyli no, z 300 miejsca wskoczyłem na 155. To jest mój ogromny sukces. Także ja walczę sam za sobą i znowu wygrałem sam za sobą. Téměř všichni účastníci letošního ročníku Fortuna běhu byli spokojení a už teď se těší na ten další. To je pro organizátory jedna z největších odměn a zároveň další motivace pro pořádání jubilejního 10. ročníku. Z minut je to vše, přátelé. Nezapomeňte si za týden pustit další. Na viděnou.